Zastávka Rakovník na Setiře. Rakovník na Setiře. Příští zastávka Rakovník Československých legií. Rakovník Československých legií. Příští zastávka Rakovník v Jamce. Rakovník v Jamce. Příští zastávka Rakovník Lišanská. Zastávka na znamení. Rakovník Lišanská. Zastávka na znamení. Příští zastávka Polešná Kokrty. Zastávka na znamení. Kokrty. Zastávka na znamení. Příští zastávka Polešná. Polešná. Příští zastávka Chrášťany. Chrášťany. Příští zastávka Chrášťany Kulturní dům. Chrášťany Kulturní dům. Příští zastávka Kněževec u Mlýna. Zastávka na znamení. Kněževec u Mlýna. Zastávka na znamení. Příští zastávka Kněževec obecní úřad. Kněževec obecní úřad. Příští zastávka Golešovice. Golešovice. Příští zastávka Hoře Sedly u školy. Podbořany, autobusové nádraží. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.